Tak tady sedím, špekuluju, přemýšlím a vymýšlím a říkám si, že by mě nějaká brigádka od ledna, nebo už od prosince nějaká brigádka, že by prostě bodla. Protože jsem si doopravdy usmyslel a vymyslel, že tady zkusím zrealizovat něco, co prostě ještě jako není v České republice běžný. A říkám si, ty vole, já tu fotovoltaiku to opravdu asi vyrobím. A prostě namrskám sem nad prostě na střechu. Prostě namrskám ty skla, který tady mám. Mám jich asi 25 metrů čtverečních, takže by to mělo vyjít. A co chci říct? Asi to nejspíš vyrobím. A na jedné straně, respektive tamhle dole, bude taková ta větrací mřížka, jak se dává na střechy. Jo, když máte provětrávanou střechu, tak tam se dává větrací mřížka. A hned za tou mřížkou budou ventilátory. A ta mezera bude prostě mezi střechou a fotovoltaikou, bude 10 cm. A tam budou prostě, koupím v Číně, větráky, prostě ty nejlevnější mrtky, prostě 10x10 cm. A koupím jich hromadu. Takže když jich koupím třeba, já nevím, kolik to vychází, 25, možná 30, tak budu mít slevu, že jo, tak dostanu jeden třeba za 60-50 korun. Takže to za tolik peněz není. A pod tou fotovoltaikou bude vzduch proudit nuceně. To znamená, že dojde k ochlazování panelů a k prodloužení jejich životnosti, respektive ke zvýšení jejich účinnosti. A co chci říct, nahoře bude místo klimošky, bude naležato prostě chladič z klimošky, prostě vezmu klimošku, kterou budu mít tady na střeše a vyřežu z ní prostě ten chladič a koupím někde prostě na šroťáku nebo někde levně na eBay nebo nevím kde na AliExpressu chladič, který strčím pod tu fotovoltaiku. Aby všechen ten vzduch prostě šel po celý té dílce prostě skrze chladič. Takže, co chci říct, plány by byly a myslím si, že tohle je jeden z nejsložitějších projektů, který se chystám jako uskutečnit. A vzhledem k tomu, že jsem docela v dobrý náladě, tak si říkám, ty vole, tohle je tak minimálně na půl roku, jo. A říkám si, no jo, jenže ta garáž vyrobí za rok 2 megawaty a ještě co navíc, já vlastně nebudu zateplovat střechu, ale všechno odpadní teplo, který uvolňuje střecha, tak sebere prostě ledový vzduch, proletí pod fotovoltaikou a prosviští chladičem a ohřátej vlastně o ty tepelné ztráty, prostě střechy. Tak co chci říct, že prostě všechno to teplo budu rekuperovat, jo. Prostě budu rekuperovat jak teplo vzduchu, tak teplo prostě objektu. A uvidíme, je to docela opravdu složitý projekt. A co chci říct, teď jsem se v tom zase zapomněl a už jsem se zase nad něčím rozpomněl.